podívej, co pro tebe mám. Chcete testovat adefovir a tenofovir? Přesně tak, obě ty molekuly. Na co? Jako lék na HIV. To je skvělá zpráva, vi? Jsem proti. Prosím? Jsem proti, Johne. Já tady s dovolením uplatňuji morální stanovisko. No tak to ne, nezkoumáme přece molekuly z morálního hlediska. Já v laboratoři ne, ale vy byste měli. AIDS není žádná obchodní značka. AIDS je naše šance. Takže HIV nebo nic? Obávám se, že je to tak. Tak jo. Tak to otestujte na HIV. No je to složitý. Co složitý, tak to řekneme jenom dobrý den, máme to? No něco v tom smyslu, ale... Jo, bylo to drahý, ale funguje to. No to by se v zásadě říct dalo. Výborně, takže hotovo, máme to, léčí to. Jsme na rozblbcu nebo co?